Ahoj, ahoj kamarádi. To je obluda ta Sojka. Kor tadleta, ta byla Maxi XXXL. Před chvílí se mi podařilo poprvé natočit tady na plotě hned u krmítka a hrozně moc byla zvědavá, co se děje v krmítku, ale spíš okukovala hnízda. To má ráda, jednou jsem jí viděl, jak si dala všechny kosáčky v hnízdě, no a kosáci nemohli nic dělat, že jo, ale tak to je. Ale to byla sranda vlastně, jak tam nakoukla, tak všichni ty stehlíci, co se tady motají a zvonci a síkorci a pěnkaváci a tak dále, tak ty zmizeli, ale nalevo zůstala paní Datlová. A z těch mám velkou radost z datlíků. Takhle ty ptáky vám pustím na konci videa, koho to nebaví, kdo není přes ptáky, tak nemusí, že jo, když je nemusí. Ale datlíci, datel černej, už asi 4-5 dní se tady střídá se samičkou. Vždycky sameček 10 minut, samička 10 minut, to je paráda, čili se tady kouknu, kde mají hnízdo. To bude někde za potokem na těch velkých pajasanech. A takže radost veliká. No a přes den teda tady řádí na slunečnici v krmelci ptáci. Na ně kouká samozřejmě Mikeš, budu muset postříhat trávu, to se mu nebude líbit, protože se za ní schovává a zkouší hrát ty kočičí hry a že je lovec dobrej, Mikešák. No ale hlavně v noci, to je ještě větší sranda, v pondělí, dneska je pátek, mě v 11:30 jsem si říkal, co to tam tak řve, na to řvaní těch kun, to je takový kvičení, syčení, trochu jinak, než když se perou kočky. A slyšel jsem to mockrát, tady kolem chalupy těch kun je hodně. Serou do krmítka, takový ty svoje oranžový hovínka a pod krmítko, protože to slunečnici mají taky rádi. Ale řev obrovský a v krmítku se rvali dva kuňáci, ale fest. Až teprve, když jsem rozsvítil, bohužel jsem to nenatočil, protože jsem byl takový nějaký rozespalej. A to stejný bylo předevčírem. Zase se rvali. Nevím, jestli v krmítku hřev, ale to bylo v 3:30 ráno. A nestihl jsem. Co to funí tady? Možná Filip někde. Nestihl jsem to nahrát ani vlastně ani zvukově, ale to nevadí. Není všem dům kopec, jak říkají cyklisti. Ale o to tady nejde, takže teď budou košile, jdeme na košile. Kdy byl Hercule Poirot na Wander, což možná jezdil, tak by v zimě určitě volil tuhle vlněnou kvalitní sastu. Je to dost peněz, ale vyplatí se. Prostě je to tak. Severřani to umějí nejlíp a tyhle ty sasty jsou na vintage wearu, no ale potom další sebeřani vlastně, který mě nikdy nesklamali, je Helly Hansen. A to je tato flanelová, ta je poměrně nová. A je to teda úžasný matroš. Právě na tyhle ty chladný, dneska je 6. května, tak je na dnešek. Zcela výjimečně. Takže to je fakt materiál. A tu mám teda nově, já nevím, půl roku, rok. Nutno podotknout, ti Helly Hansen taky není levnej, ale kvalita se rozhodně vyplatí, je to na mnoho let a navíc já si vždycky počkám, když je nějaká ta sleva za půlku, nebo tam mám kamaráda, co pracuje, tam je 60% dolů, ale prostě i kdyby ta sleva nebyla, tak si to košili koupím, protože těch košilí mám řekněme 5-6 a není to jenom do lesa, i když tam se chodí teda nejvíc a nejlíp vyfiknutej. Teď jsou ty moje brutální. Helly Hansen starý asi 5-6 let, trošku vyšisovaná, ale jenom trošku. Kvalita pořád maximální. Tu mám ještě jednu někde novou skovanou. Taky Helly Hansen, na tý jsou dobře vidět klíšťata. Čili materiál výborný, zpracování dokonalý, sedí a sedí i velikosti. Jako u té sasty, tak u toho Hellyho Hansena. Vrtulník nám tady někde lítá. Potom samozřejmě nahoru šli Poláci,
To je ten Pilgrim od nich a to je teda paráda. Čili Helikon. Helikon Tex, ano, Helikon, říkám to dobře. Takže to je výborná věc, ty jsou v podstatě za podobnou cenu. Takže tohle to jsou jakoby ty dražší košile. A teplý. I když ten Helikon, ten se dá vlastně použít i celoročně, ona každá ta košile, ale na zimu jsou prostě dobrý tyhle ty. Takže to jsme měli ty teplejší a teď teda zkusíme ty letnějšejší. Tak a teď trošku jiný cenový relace, ale přesto fakt dobrý věci, moc dobrý věci. Surplus Raw Vintage. To jsou tady ty už nový volezlí, předvolezlí. A jsou teda maximální ty košile. A má je chlapík na Armiku za výbornou cenu. To je za pár stovek. A zrovna třeba tahleta je stejná jako tahle, akorát, že jak vidíte, už je světlejší. Protože tu má mnoho let. Snad od té doby, co začaly být. Takže nikde ani trhlinka, nic se netrhá. Tady ty prošívaný a takový ty opruzeninky, ty jsou v originále, ty tam patřej. Takže takhle je úplně nová. Macha na kolíčky. A ta se dá nosit v zimě, v létě a mám jí moc rád. Je taková drsná, prostě k ohni, vyválet se někde v křoví, v trusu, v kopřivách. Prostě ideální, pak přebrodit botyč a to už bych se moc rozpovídal směrem k Žáťovi, k Martinusovi ze Žátislavy, protože se něco chystá. Dělají i letní, dělají různé barvy, ta je fajn. No a když jsme u těch letních, tak teda výborný dělá Bushman, to jsou tyhle dvě, vlastně tyhle tři, ale v druhé polovině 90. let tam byla kvalita úplně geniální. Například tahle ta bundoška je ještě z té doby, čili nějakých 25 let skoro. Řekl bych, že ta kvalita je jinde, je to můj subjektivní názor, takže na léto velice příjemný materiál, tyhle ty Bushmani, tohle to je i skvělá barva, podle mého názoru, podle mě. Tohle je taky Bushman, to stejný, trošku jinak. Zase Bushmany kupuju jedně, když je to v akci a už asi si dlouho nic nekoupím, protože je překošilováno, ale když se tomu člověk věnuje, tak trošku jakoby fetišista tomu bushcraftu, tak vlastně proč ne. A jenom na ukázku vám tady ještě ukážu, protože příště budou trička. Tak tohle to je z druhé poloviny 90. let triko. Odrbaný volezlý. Tenkrát stálo litr. A měl jsem tři a nelituju těch peněz. Jedno jsem někomu dal, jedno už odešlo. No prostě tohle je poslední a Palačský pohoří. Taky tam byly nějaký zvířata na tom, ale výborná bavlna, barveno hlínou, někde indiáni to dělali v Americe, v severní. A ještě u toho byla zmínka, že ta bavlna, ona není v podstatě zničená, není zpřelámaná ty vlákna. Že to dělali na nějakých stavech nějakou speciální technikou, takže zaručovali, že vydrží dlouho a tenkrát teda ty věci od Bushmana byly hodně kvalitní. Což je vlastně důkazem je tohleto triko. Fantastický. Fakt dobrý, příjemný, moc. To má za sebou hodně věcí. Tak když už jsem vyndal ty košílečky, vyndal jsem na vás i dvě sekerečky. S tím, že tohleto je česká extolka. Hultaforška, prémiová. A tahle ta extolka je za 130 až 170 korun na netu. S tím, že jsem jí tady zbavil těch barevných nánosů, přebrousil. Tady jsem sundal ten ošklivý lak a proolejoval lněným olejčkem. Zrobil dírku. No a jsem s ní spokojený. Heftík, to purko je pěkně tvarovaný, když si vyberete. Ani jsem moc nevybíral. No a vlastně
Ta Hultaforška, to taky všichni znáte, to je prostě parádní sekerečka, do ručky je dělaná 5 kg tuším a co dodat, no, za cenu týhletý Hultaforšky prémiový v krásném pouzdře, krásným futrálu, máte 15 až 20 takovýchhle sekereček. Tak to je. Tak to byly košile. Ono samozřejmě je úplně jedno, co má člověk na sobě, ale zase proč si neudělat radost. No. To byly ty košile, takže košile byly a příště budou trička, taky nějaký povídání o ponožkách, ty jsou zase nejlepší. Dle mého názoru tam ze Zlínska, z Ovečkárny, to je poctivá firma, jedna z nejlepších u nás vůbec. A dělají nejenom ponožky samozřejmě, i povlečení a všecko z ovčí kvalitní kůže, deky a vesty. No a bude povídání slíbený vlastně o čepičkách a tak, třeba, když bude chuť. Tenhle nůž mi zmizel z očí asi na 30 let, ale předtím tam 20 občas býval. A hlavně teda ten nezaměnitelný zvuk. Táta ho kdysi od někoho dostal, je to dovezený ze Španělska, tadyhle ta Navaha. A určitě 50 let ho měl doma, protože jako kluk si ho pamatuju a určitě nějakou dobu předtím asi ještě, kdo ví jak dlouho, třeba byl novej z toho Špáňa, z Toleda. Čili o tomhle noži bude někdy příště, táta z něj měl velkou radost, nesměl samozřejmě vycestovat jako bývalý kriminálník za komunistů. Co to měl? Proti státní činnost. Takže dlouho seděl v Jáchymově, ale nicméně takovýhle věci mu samozřejmě dělali velkou radost. Takže o tomhle bude taky někdy celý videjko a já si dám na tátu, který už tady teda taky hezkých pár let není na tomhle světě, jak se říká, takže si dám na tatíka jednoho frťánka. Doufám, že nebude vadit, že do kávičky. No. Takže to bylo zatím asi tak všechno. Dneska teď bude ještě nějaký to videjko, slow motion a Žátislavovi jenom vzkazuju, že už to schne. Takže se má na co těšit. Tak bye bye, mějte se hezky a choďte do lesa.
Thank you.